Tome. Začala mi s Alenkou před půl hodinou teprve zarazili. Ale jak vrtí pocas? Kočí pocas. On je strašně rád takhle přitulený u někoho. Tu máš. Smrdí ti stlamy, ale. Granulek. Podívej. Ježiš, já to znovu Ale jak je šťastný. Teda Tomáši, ten je šťastný, když je takhle u někoho. Pojď sem, pojď. Nebo se ničeho. To mi taky říkali. Pojď sem. Tak, co se tady? Ale jak běží od hraně. Mobilizuje. Jo, jak spadl. Ty jsi tady usadil, jo? Ty jsi tady usadil. Že to vlastně někde vidí. Tak mi potom přejde, jo? Já to změním. Jo, tak jo, tak Ty jsi nespat, víš? Půjdeš za Tomášem? Hele, mám mističku. No. Máme takovou misku, to, že to mě ani nebude vidět doma. A tohle je vám dali. Já nevím, co to je. Kde vzala jsi tu misku? Tam jsme koupili tenkrát slyšeli těch 5 mistek sobě. A tam byla ta nejmenší z nich. Tak do toho natoč bombání ještě. A může normální vodu z vodovodu? Jo. Ty jsi normální. Jakou má krásnou hlavičku. Hele, pojď, běž se nabombat, běž. Běž. Opatrně. Nevidím. Myslíš, že tam jsou granule? To už je napitá. Voda ti nic neříká, viď? A podívej, jak je hodně. Tady neho na sebe blízt. A jak kousali Tomášovi palce u nohou, viď? Ty ho jsou rozným květičku. Patičku, pojď, abys nezapadl za lednici. Myslíš, tam by se vcuc, určitě by se tam vcuc. Tam nechoď. Tam ne, tam by se ploutil. On se bojí, chudinka. Blchy. Myslím, že nemáš toho prohlížela. Jo, sem pojď. To je něco žravé. Ty se. Když se podívám na foťák. Mám. Pojď sem. A on před ní seděl, vrtěl ocase.